Dnes jsem navštívil veterinární kliniku Zodiacus v Plzni, abych zjistil odpovědi na vaše dotazy ohledně zdraví a stravy pejsků a kočiček. Na vaše dotazy odpovídá pan doktor Tomáš Forst. Pane doktore, moje kočička prodělala závažnou operaci. Jaký mám tedy krmit, aby se rychle vrátila do kondice? Kočky na rozdíl od psů méně po operaci mohou přijímat potravu, takže je určitě lepší je rozkrmit zase rekonvalescentní dietou. Výhodou této diety, nebo těchto diet jsou ve formě jakoby konzerv, paštik, dá se říct, takže se dají i ředit vodou, mají jemnou strukturu a dá se to podávat perorálně, například stříkačkou. Takže velmi dobře se potom rozkrmují. Odpovědi na vaše dotazy hledejte na Facebooku Dr. Sim.